dost bylo trmácení po cestách a necestách. V dalším dílu pořadu Češka na cestách se vydáme na romantický ostrov Thajsku, který možná ani neznáte. Příjemné místo na relaxaci a načerpání nové energie. Ale přesto si neodpustím nějaké to dobrodružství. Vydám se tentokrát do podvodního světa, který v Thajsku opravdu stojí za to. Potápět se budu nejen v Thajském zálivu, ale také ve vodách Indického oceánu.